co tady děláš? Myslel jsem, že už budeš doma. No ale byl jsem... Byl jsi u počítače, že jo? Seděl jsi tam. Mně se to nelíbí. Chci se pomstit všem haterům, přesně jak jsem to říkal minule. Chci to udělat. Nedizlajkuj. Nedizlajkuj. Prosím, nedělej to. Je to temná strana síly. být na dislikeu ten největší hater. A já se jim stanu. Přesně jak to chtěli. Já se zrodím jako nový člen hejtrů na tom YouTubeku, nebo na celém internetu budu šířit špínu, tak špinavýho tě nechci doma. Už nechoď, nechoď mi na oči, kujma. To je kvůli tvým bráchovi, že jo? Já to vím, že mě nemá rád. Ne, kvůli tomu, co děláš. Nech to, zlomil si mi na meno. Ne, já už tě nechci doma. Mám mít za jinou? Jo, a já, ať je youtuberka. Ať máte spolu youtuberský děti. Tak vypadej Zde ne, já tě uškrtím. Za to, co jsi řekla. Dělej. Nechybej. Poštal jsi ji proti mně hajza. To udělali ty tvý dislajky. Pán Chanté Tak si to rozdej, pojď. Jestli se nebojíš. No, si zahrát se mnou. Uděláme let's play, ne? Bude, ta, bude to hra se světelnými meči. Jen ty a já. Doopravdy. Cože, to kecáš? Nekecám.